Elektrická vozidla na planetě Zemi V současné době jsou na Zemi nejsilnějším dopravním trendem elektrická vozidla. Vlády po celém světě a téměř všechny automobilky silně prosazují vše elektrické s výmluvou na záchranu planety snížením emisí uhlíku, čímž používají koncept respektu a ochrany přírody, což nikdo nemůže popřít, že je dobrá věc. Jako výmluvu pro manipulace lidé démonizovali všechny spalovací motory a nakonec přijali vše elektrické. I když to na první pohled zní skvěle, je zde spousta problémů. Na elektromobilech by nebylo nic špatného, až na jednu fatální chybu baterie. Jsem velmi proti používání elektrických vozidel na planetě Zemi, ne konkrétně kvůli nim. Ale kvůli tomu, k čemu jsou používána. Kabal a vlády, které ovládá, tlačí na vyřazení spalovacích aut ne z ekologických důvodů. To je jen výmluva. Důvodem je, že elektrická auta může mít jen pár lidí, takže zbytek populace je závislý na veřejné dopravě, protože prostě nebudou schopni sehnat vozidlo, které jezdí na elektřinu kvůli jeho vysokým nákladům. Proto se snaží zakázat všechny spalovací motory do roku 2035. Přestože některé země protestují, jako Německo, je velmi pravděpodobné, že budou prostě poslední, kdo je stejně přijme a podřídí se novému pravidlu vnucenému kabal. Hlavním problémem je, že jsou prostě příliš drahé na to, aby byly dostupné široké veřejnosti. Mohou si je dovolit pouze bohatí. Průměrný a chudý občan si může svá spalovací vozidla ponechat co nejdéle, nebo aspirovat na koupi nekvalitního elektromobilu, který dlouho nevydrží a v případě poruchy jej téměř nebude možné opravit. To nás vede k dalšímu problému. I když je možné vyměnit baterie elektromobilů, jsou tak drahé, že je prostě nákladově efektivnější koupit si zcela nové elektrické vozidlo. Počet vozidel, která hníjí na vrakovištích, exponenciálně roste. Je to hodně vidět v průmyslových zemích, které široce přijaly elektrická vozidla dříve než ostatní. Nejlepším příkladem toho je Čína, kde můžete najít tisíce a tisíce porouchaných a zbytečných elektrických vozidel nahromaděných a opuštěných, zabírajících akry půdy. Mnoho jejich součástí, zejména chemikálie v jejich bateriích, se dostává do země a značně ji znečišťuje. Aby toho nebylo málo, elektromobily nemusí produkovat emise, když jsou v provozu, ale elektřina, kterou spotřebovávají, musí být někde vyrobena a infrastruktura k její výrobě také zažívá vážné problémy, zejména v Evropě. Mnoho elektráren je zde odstavováno ve prospěch supertoxického využívání jaderných elektráren, které ve skutečnosti příliš energie nevyrábí, protože se jedná o terraformační elektrárny. V klidovém režimu, když neteraformují, vyrábí malé množství energie, což omezuje množství elektřiny dostupné široké veřejnosti. Alternativní zdroje výroby, jako je vítr a solární energie, vyrábí velmi malé množství elektřiny, které zdaleka nestačí k uspokojení skutečné celosvětové poptávky a je také z velké části nerentabilní, což z nich dělá další záminku k prosazování agendy. Nepochybuji o tom, že solární energie může být v některých částech světa užitečná, ale v malém měřítku a pro domácí použití, ale je velmi neefektivní v měřítku národní elektrické sítě. Pokud jde o větrné generátory, vše, co dělají, je zabíjení strašného množství ptáků v měřítku genocidy. Kde je ekologie? o které elektromobily tvrdí, že ji poskytují lidstvu. Jediná věc, kterou nakonec dělají, je ničení dalších ekosystémů a znečišťování země. A co je horší, pomáhá to ničit již tak poškozenou rodinou ekonomiku občanů střední a nižší třídy. Výrobci elektromobilů všem říkají, že náklady na elektrická vozidla brzy klesnou a stanou se dostupnými pro každého. To je prostě nemožné kvůli extrémně vysokým výrobním nákladům všech elektrických vozidel, zejména proto, že se spolehají na těžbu litia, které je stále dražší jako kov. Je stále obtížnější jej najít. A společnosti, které jej využívají, způsobují mnoho porušování lidských práv, protože své zaměstnance platí velmi špatně a ve většině případů se uchylují k dětské práci a otroctví. Takže, v podstatě, ve skutečnosti je elektromobil super drahý kus hardwareu, který si může dovolit jen málo kdo. S velmi omezenou životností, který nelze efektivně opravit. Jak uvedli nezávislí mechanici, tato vozidla se nejen spoléhají na specializovaný a extrémně drahý diagnostický software a speciální vybavení, ale mají také hroznou tendenci zabíjet mechaniky elektrickým proudem. Také nemůžete elektromobil jen tak zapojit do domácí zásuvky, protože prostě není kompatibilní. Potřebují mnohem více energie k nabíjení, takže skončí se speciálními energetickými a nabíjecími zařízeními. A tato infrastruktura je nákladná na instalaci i pro vlády nebo společnosti, které nechávají elektrickým vozidlům několik dostupných nabíjecích stanic v závislosti na tom, kde na zemi se nachází. Náklady na dobití jsou přinejmenším stejně drahé jako plná nádrž benzínu, ale s dalším problémem. Jen málo lidí ví, že elektrické vozidlo spotřebovává elektřinu, i když stojí v garáži, vyprazňuje vaši kapsu, i když nic nedělá. Představte si, že motor vašeho auta na plyn běží po celou dobu parkování. Další problém. Baterie jsou velmi těžké, takže jakýkoliv průměrný elektromobil bude až o 30 těžší a díky tomu je dopad při dopravní nehodě mnohem silnější. Stejně tak se zvyšuje smrtnost nehody, zejména pro ty, kteří řídí auto s benzínem, ale také pro ty s elektromobilem, protože mají tendenci. Se při dopravní nehodě roztrhnout někdy na polovinu. Všechna elektrická vozidla na zemi mají velmi silnou tendenci se vznítit, a je to velmi silný elektrický chemický požár, který vyžaduje hodně vody nebo hodně speciálních hasících chemikálií a téměř vždy vede k úplné ztrátě vozidla. Máme také velké množství hlášených požárů, které začaly spontánně, například když je vozidlo uvnitř garáže, která způsobí požár domu, může spálit celý majetek a nejen auto. Vozidla zapojená do těchto typů požárů mají také tendenci znovu zapálit oheň, a to i týdny nebo měsíce poté, co zhníje na vrakovišti. Což dále znečišťuje životní prostředí. Vím, že došlo ke zlepšení v systému, ale vnímám to jako nedostatečné a proti ekonomice střední a nižší třídy. Například v Číně zavedli systém, kdy místo dobíjení elektromobilu prostě jede do speciální stanice, kde se jeho baterie vyjme ze spodní části karoserie vozidla a vymění se za novou plně nabitou za dobu, za kterou by se naplnila nádrž auta benzínem. Tento systém ale není příliš rozšířený, takže většina výrobců elektromobilů stále volí konvenční systém nabíjení. Vím, že elektromobily mohou být rychlejší než benzín kvůli obrovskému točivému momentu, který produkují, ale pokud neustále nezávodíte, neznamená to, že jsou lepší. Největší problém, který vidím s elektrickými vozidly na zemi, je v tom, že jsou využívány jako kontrolní agenda, aby zůstala drtivá většina lidské populace bez vlastní soukromé dopravy, což je činí závislejšími na systému a lidé padají do pasti. Na první pohled se zdá, že elektromobil neznečišťuje. Na rozdíl od benzínových vozidel ale nelze elektřinu levně skladovat jako přenosný kanistr benzínu. Dojest vozidel nikdy neodpovídá údajům výrobce. Doby nabíjení jsou velmi dlouhé, pokud najdete stanici, což omezuje schopnost obyvatelstva pohybovat se samostatně. A pokud by vláda chtěla, mohla by jednoduše přerušit elektrickou síť, takže tisíce elektrických vozidel zůstanou nefunkční. Nejhorší je, že elektromobily jsou plně nabité a spoléhají na digitální výpočetní technologii, a vše je připojeno k webu pomocí internetu věcí. Vláda může vypnout jakékoliv konkrétní elektrické vozidlo a tím omezit pohybovou kapacitu občana, kterého chce kontrolovat to je případ každého, kdo se nepodřizuje jejich tyranským opatřením a vnucování volnomyšlenkářů a kohokoliv jiného, koho považuje za nežádoucího. Vnucuje obyvatelstvu elektrická vozidla, přičemž jako výmluvu používá ekologii. Je to další agenda kontroly. Mnoho tzv. odborníků na Zemi tvrdí, že i ty nejlepší elektromobily vydrží pouze třetinu celkového počtu ujetých kilometrů, které může automobil se spalovacím motorem, než dosáhne konce své životnosti. Plynové motory nejsou pro Zemi velký problém. Elektromobily jsou mnohem nebezpečnější a způsobují mnohem větší škody na planetě a kapsách průměrné světové populace. Paliva nejsou vůbec z kameněliny. Ropa je minerál, který se produkuje v zemské kůře a neustále se obnovuje. Není ho nedostatek. A to je téma pro budoucí video. Právě teď, kdy má kabal kontrolu a všechno ostatní, co se děje, nejsou elektromobily správnou ekologickou cestou.